Zaujaly mě tyhle šaty. Skvělá volba. Chcete si je prohlídnout? Ráda. Děkuju. Hmm. A to jsou vaše originální šaty? Chci podporovat český výrobce. Všechny výrobky, co tady vidíte, jsou z dílny naší návrhářky Gábiny Pumrové. Ovšem, některé věci upcycluje už z hotových výrobků. Promiňte, cože to dělá? Jde o šetrný přístup k přírodě.